Rukulí vám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Když máš puk na hokejce, máš nějakou situaci, tak třeba kolikrát už vteřinu naspátek už máš v hlavě vymyšlenou nějakou tu akci, nějakou tu situaci a když třeba vidíš spoluhráče, že je líp postavený, tak už, i když třeba máš střílet, tak se mu snažíš nahrát. Trenéři zadaru říkali, že se na to koukají, že to vypadá, že to je gól. No a tomu já jsem nechtěl věřit, že říkám, to není možný první střela na bránu, jako to takhle nefunguje, ne snad. V Ušáku pochopitelně nemůže chybět domácí úkol. Ten dnešní ten je možná trošku netypický, ale rozhodně zajímavý, tak se na to podívejte. Jo, takže zase, když vlastně jdete dopředu, máme dvě trička fanky. Zpátky jde první břicho, vy to táhnete první rukama, proto já se vás tady držím. Mým dnešním hostem je Jakub Voráček. Ahoj Kubo. Miro. Jak když jsem viděl tvůj domácí úkol, tak jsem si říkal, hele, začátek letní přípravy. Ale v trošku nezvyklém prostředí. Samozřejmě to bylo v Žirči u Dvora Králového, kde jsme měli navštívit dům svatého Petra vlastně s pacientem s roztroušenou sklerózou. A já jsem příležitost si vyzkoušet vlastně, co ty pacienti tam můžou v tom domě dělat. A bylo to docela náročné po tom měsíci nedělání. No to jsem viděl, jak jsi byl zavěšen, to já bych nedal asi vůbec. Ty jsi měl taky honičku. Bylo to těžký. Říkám, ten měsíc je znát, jo. Tam 10 dní ještě, 14 dní taky, ale ten měsíc, když odpočíváš, tak potom je to náročný. Ale když se vrátíme k lidem s roztroušenou sklerózou, tak ty vlastně máš k celé problematice co říci, protože tvoje sestra vede nadaci, kterou ty výrazně podporuješ. Byl vyloženě impuls to, že tvoje sestra má ten zdravotní problém? Má sestra měla diagnostikovanou roztroušenou sklerózou 5 let nazpátek. A samozřejmě nějakým způsobem se s tím pere, bojuje, ale po 2 letech, vlastně, kdy byla diagnostikována, jsme se rozhodli, že když viděla ty podmínky pro ty pacienty, tak že by bylo dobré nějakým způsobem zkusit pomáhat. No. Tak jsme odstartovali nadaci a každým rokem to roste, takže samozřejmě je to věc, která je časově náročná pro sestru, ale baví to, takže já když přijdu do Čech, tak pomáhám. Jednou z vašich vrcholných akcí jsou góly pro Kluka Puka, což je akce, která už loni proběhla v Mikulově a my jsme se jako Real Top taky statečně zúčastnili, tedy nejenom fotbalových zápasů, ale i kulturně společenských akcí okolo. A moc se to povedlo, přišlo hodně lidí a já si říkám, že to musí být pro tebe taky trošku nezvyk, protože v NHL jste zvyklí, že se vlastně o sebe moc starat nemusíte v tom smyslu, že všechno je připraveno, všechno je zařízeno, vemeš hokejku a jdeš. A teď najednou se máš spolupodílet na starostlivosti o stovku nebo ještě o možná více lidí a to dá docela zabrat. Tak samozřejmě je to trošku jiný, ale jak říkám, je to pro dobrou věc, je to s lidma, který jsou mi nějakým způsobem blízcí, jo. Je to akce, kde se večer sedne, pokecá se, popije se a vlastně v sobotu je turnaj 4 týmů, kde se hraje o pohár, a kde přijdou diváci. Jak se říkal, budou tam zajímavé jména. Když jste to mimochodem vyhráli minulý rok. Vyhráli samozřejmě. A je to super den, je to, jo, na té Moravě. Ta Morava má svoje kouzlo a vždycky, říkám, si to užíváme. Bude dobré lidem připomenout 23. 23.6. Mikulov, ano. Musím říct, že mě fascinuje, když vidím tvoje čísla z jednotlivých sezon. A teď myslím počet odehraných zápasů, protože ty tam máš 82, 78. To znamená v podstatě celou základní část, rok od roku. Tak se říkám, čím tě krmili, když jsi byl mladý? Je to taky o štěstí samozřejmě, že bohužel někdy, když vás trefí kůň nebo když tě trefí puk, tak je možnost ta možnost zlomení tam je, ale říkám, já dávám hodně do přípravy v létě a to mi pomáhá. Já jsem nikdy nebyl takový, abych pravdu řekl, hráč, který by strečoval strašně před zápasem, strečoval by strašně po zápase. Jo, připravím se, urazím si, ale
v tom zápase, prostě nevím. Já, podle mého názoru každé tělo je jiný. Pokud se týká letní přípravy, tak to jdeš čistě podle sebe, podle zkušenosti, anebo máš něco předepsaného od trenerského štábu? Tak oni vám program dají. Oni ti program dají, ale záleží na každém, jestli ho bude následovat. Já si většinou dávám měsíc, že pět týdnů volno po sezóně, kompletně vypnout od hokeje a pak pomalinku se začnu připravovat tady v Čechách, abych ten základ měl z Čech a 27. července nebo 2. půlka července lítám trénovat do Montrealu na 6 týdnů, kde mám klid, mám prostě, je to tam nalajnovaný nějakým způsobem, že jdu ráno trénovat, pak jdu na led, pak mám odpočinek odpoledne a takhle mi to vyhovuje, už tam pojedu po 8. letos, tak se těším. Jakou máš pozici v klubu, když se vrátíš z letní pauzy, protože patříš k lídrům Philadelphia, to není žádné lichocení, tak to prostě je. A jste všichni na stejné startovací lajně vždycky před sezonou, nebo přece jenom je tam ten bonus toho, jo, tenhle chlap umí, ten už něco dokázal? Tak samozřejmě tam je těžký hrozně pro ty nový hráče, pro ty mladý kluky se do toho týmu dostat, protože dá se říct, že 13, někdy 14 útočníků třeba mají jednocestnou smlouvu a vyloženě ty kucí, který, a když na to mají, tak ten tým udělají, ale je opravdu těžké. Tam jsou jedno nebo dvě místa třeba volné před sezónou a je na to 60 hráčů, takže je to náročný, ale doufejme, že já už se o místo právě nemusím. O tom svědčí i smlouva, kterou si podepsal, myslím, v roce 2015 a kterou máš do roku 2024. Je to pro tebe úleva v tom, že máš, když to řeknu hezky česky, svý jistý, že klub s tebou počítá? Je to samozřejmě hezký, že ten klub vlastně rovnak z toho, že do mě vložil tolik vlastně naděje, že v té Philadelphia můžu dohrát kariéru. Jo, je to něco, že ten klub si vás váží a těch 5-6 kluků, který jsme tam teď zůstali vlastně od toho roku 2011, kdy já jsem tam přišel, tak se to točí jakoby kolem nás, že opravdu se to buduje kolem nás, což je velice důležitý pro hráče a pro sebevědomí. Takže já jsem za to rád, s těma klukama jsem velice dobrý kamarád, což je taky důležitý a doufejme, že to přinese nějaký úspěch. Říkal jsi, točí kolem nás a může to dojít až tam, že se tě třeba generální manažer nebo trenér přijde zeptat, hele Voraz, máme zájem tady od toho kluka, od tohle centra, chtěl bych, aby hrál s tebou, myslíš, že to má smysl ho udělat? Já si myslím, že pár manažerů a třeba i trenérů takhle funguje. Ve Philly to takhle nefunguje momentálně. Ron Hextall je velice striktní v tomhle tom, že si to drží pod sebou a každý má, dá se dít svoji práci. Jo? Nebo to, aby se stavil tým, aby to dal trenérovi, který udělá liney a ty liney, co jdou na let, aby odvedl svoji práci. Jo? Takže takhle to je rozdělený. Já mu do toho nekecám, když samozřejmě hraju špatně, tak mi do toho kecají nám, ale tak to je, já si myslím, že takhle to je správně. Ono vám to 20-25 zápasů nepůjde. Nemůžeš mu říct, hele, ono by to chtělo asi trošku změnu, protože takhle se třeba do play-off nedostaneme. Tak když by to 25 zápasů nešlo, tak si myslím, že by tam už to přehození párkrát bylo. Takže většinou to trvá, když se nedaří, tak třeba 4-5 zápasů. Když trenér si myslí, že to půjde a nejde to, tak 4-5 zápasů a pak se to zase nějakým způsobem přehází. Ten boj o to play-off je tak úzký, že když se vám nepovede 4-5 zápasů, tak je možný, že se do toho play-off nedostanete. Takže tam není čas na nějaký 20-zápasový prodlevy, ale musíte opravdu sbírat každý bod. Jaké to bylo, když jsi si zahrál ve Philadelphii s Jardou Jágrem? Tak to bylo zajímavé. To se pamatuju, jsem byl už v Montrealu, jsem trénoval v Montrealu a vlastně bylo oznámeno, že Jarda Jágr se bude vracet do NHL a máme stejného agenta Petra Svobodu. Takže já jsem jednal o smlouvě, vlastně když jsem byl měněný, já tam byl měněný bez smlouvy. Byl jsem chráněný volný hráč a jednalo se o mojí smlouvě, o podmínkách smlouvy. A vlastně Philadelphia přišla nabídkou pro Jardu Jágra. No, tak jsme s Petrem Svobodou seděli na terase a vlastně ty telefonáty, já u těch telefonátů byl a pamatuju si ten den vlastně, kdy já jsem přijal ty podmínky, co mi Philadelphia nabídla, že kdy Jagger řekl, že taky podepíše do Philadelphia za ty podmínky, co mu nabídla. Tak si pamatuju ten telefonát, kdy vlastně Petr Svoboda potvrdil manažerovi Paulu Holmgrenovi, že nás mají oba dva podepsaný, takže samozřejmě jsem se na ten rok strašně těšil. Já jsem šel do NHL můj první rok, tak Jagger zrovna odešel.
a nakonec to dopadlo, že přehonává a tu jsme se spolu zahráli v týmu. A jak to vypadalo právě třeba i ze strany médií a fanoušků, jestli najednou šli víc na Jágra nebo na tým? Tak v té Philadelphii samozřejmě, že to bylo boom, jo? Že vlastně jeden z nejlepších hráčů v historii, že bude hrát za Philadelphii, což podle mýho nikdo nečekal, že by zrovna on podepsal ve Philadelphii a hlavně v Pittsburghu, takže samozřejmě to bylo velký boom a ten tým byl opravdu velice dobrý, tam byla škoda, že jsme ve druhém kole prohráli z New Jersey, který nás vlastně ubránilo, že by bránilo, uporazilo nás a ten tým byl si myslím jeden z adeptů na Stanley Cup, no ale nedá se nic dělat takový hokej. Třeba to vyjde příští rok? Doufejme, já doufám, ještě mám na to 6 let, tak doufejme, že to vyjde jednou. Já když jsem se koukal na tvoje statistiky, tak jsem zjistil, že dlouhodobě to máš tak, že poměr gólů a asistencí je tak 1:2, 1:3. Takže máš v sobě to, radši ještě přihraju do lepší pozice spoluhráči, než abych sám vystřelil, i když góly samozřejmě taky rád dáváš. Já si myslím, že to je naučený odmala a že ten hráč to musí mít v sobě. Prostě. Samozřejmě já si myslím, že góly rád umím. Ale kolikrát, že jo, všichni mi říkají, proč nestřílíš víc. Já říkám, no protože třeba, když máš puk na hokejce, máš nějakou situaci, tak třeba kolikrát už vteřinu naspátek už máš v hlavě vymyšlenou nějakou tu akci, nějakou tu situaci, a když třeba vidíš spoluhráče, že je líp postavený, tak už, i když třeba máš střílet, tak se mu snažíš nahrát. Jo? A pak je to hrozně těžké to v té hlavě změnit na tu střelu. Jo? Což třeba normální lidi jako nechápou samozřejmě, diváci nebo novináři. Ale já jsem byl vždycky takový, že jsem jako spíš radši nahrával a i když mi každý říká, ať jsem trošičku víc sobecký, ať víc střílím, tak já tak jednoduchý to změnit není. Nemrzí člověka někdy to, že je konfrontován s tím, že se píše o tom, kolik dostane, než co předved? Tak když dostanete dobrou smlouvu a předvádíte výkony, tak se o tom nikdo nebaví. Samozřejmě tam je potom průser, když dostaneš smlouvu a nejsi připravený na sezónu a nejde to, jo, třeba. A kolikrát jsi připravený, všechno klape jak má, ale jsou i hráči, i sezóny byly, že prostě to nešlo třeba, jo. A to bohužel, když máš takovou smlouvu, jakou máš, tak to není o tom, že to nejde 10 zápasů. Tady jde o to, že to nejde 2-3 a už najednou už se to začne mlejt. A samozřejmě jsou hráči, kteří si to i víc berou, jsou hráči, kteří si to berou méně a jsou hráči, kteří si to neberou vůbec, jo, což je důležitý taky. A ty patříš do které kategorie? Jakdy. Někdy si to beru hodně, ale já vždycky vím, že i když mám nějaký srab třeba pár zápasů, tak já vím, že když jsem fyzicky dobře připravený, když vím, že dobře bruslím, tak vím, že se to prostě zlomí. Já jsem nepoznal ještě spoluhráče vlastně FNL, který by ten hokej neměl rád třeba, jo? Který by to dělal jenom kvůli prachu. Takže to si myslím, že je spíš průser u těch mladších dětí momentálně. Ne u dětí, ale jak jsou vedení od rodičů, že prostě, že rodiče mají dítě a prostě já z něho vychovám dalšího Jágra, já z něho vychovám dalšího Rosického, dalšího Nedvěda. Že ten přístup k těm dětem není takový, že prostě běž hrát, prostě užívej si toho, měj z toho srandu, je to hra. Jo. Chovej se slušně, ale je to hra. Dá se říct, že třeba u těch rodičů, kteří jsou takhle ambiciozní, tak jim to opravdu znechutějí a berou dítě 4x za den na let, prostě jenom aby to nahnali a berou dítě na let v květnu, v dubnu, v červnu prostě a brusli 4x, 5x do týdne, jo, že vlastně brusli 12 měsíců v kuse. A to si myslím, že trošku chybí a potom je to škoda, protože ještě když já se pamatuju tu naší generaci, ještě pár let jako po mně a předtím ještě, že jo, vaší generaci těch starších kluků, teďko kolem 45-40 let. No, tak, kdyby. tak jsme vlastně byli všestranný, jo, že byl hokej, skončil hokej, prostě byl fotbal. Když nebyl fotbal, byl tenis, jo, a ten pohyb prostě je důležitý pro to dítě. A teďko mi přijde, že to je vlastně fixovaný jenom na jeden ten sport a samozřejmě, že se dá vychovat jako dobrý hokejista, ale jakmile chcete dát dítě na sport jenom kvůli tomu, aby byl slavný a vydělával peníze, tak se to nepovede podle mě. Nebo povede, ale je to špatně. Ty jsi kariéru za mořem začínal v Halifaxu v nižší soutěži. A taky to asi nemohlo být nic moc jednoduchého, aspoň v tom smyslu, že kolem tebe taky číhalo dalších, já nevím, 50-60 vlčáků, kteří chtěli nahoru. Jde o to dostat se do NHL.
Jasný, tam to bylo, já měl štěstí tady na to i třeba s nějakým tím hokejovým uměním, že se to tak sešlo, že jsem do toho Halifaxu vlastně v těch 17 letech odešel v roce 2006 a slyšel jsem nějaký historky o tom, jak je to těžký, že prostě ty kluci kanadský, že samozřejmě jim bereš místo. No ale já tam přišel a měl jsem kolem sebe super kluky, neuměl jsem anglicky a to oni mi pomáhali. Já měl hrozný štěstí, že jsem třeba nastoupil na zápas a jak jsem byl dobře připravený třeba z léta, tak hned jsem přišel na let a hned jsem jako věděl, že tady můžu hrát a že to půjde a že budu hrát dobře. Jo? Takže oni na tebe koukají tak, že ty tomu týmu chceš pomoct a že mu pomůžeš, že nejsi jenom hráč, který tam je, že chce jít do Kanady. Takže oni na tebe trošku začnou koukat malinko s respektem a chtějí, aby ti to šlo. Jo? Jsou hrozně jako přející. No a mně se ta sezóna povedla, vlastně první měsíc vlastně sezóny se mi povedl náramně a já když jsem do toho Halifaxu šel, já jsem si nedokázal představit, že za 2 roky bych hrál NHL, jo, prostě to si, je ti 17, prostě si nedokážeš, máš 75-80 kilo, je to, ta představa je úplně jiná. Dopadlo to tak, že jsem byl draftovaný vlastně v prvním kole ze 7. pozice a zase jsem byl o krok blíž, druhá sezóna v Halifaxu se zase povedla a padlo to tak, že jsem přijel do Columbusu a pak jsem udělal tým a od té doby se to vezlo. No ta druhá sezóna v Halifaxu, myslím, 101 bod? 101 bodů, ano, to bylo. To je slušný vstup. Jo, to bylo dobrý. Dokážeš ještě popsat to, co se ti honilo hlavou, když zaprvé se povedlo být tak vysoko na draftu a vybral si tě Columbus? A potom, když přišel ten moment, kdy jsi se postavil v Columbusu, v hale, viděl si tribuny led a říkal jsi tak... Jo, tak já fakt budu hrát NHL? To mám dobrou historku. My jsme hráli první zápas Dallasu můj. Vlastně první zápas, jsou nějaký přáteláky samozřejmě předtím, což už je něco jako v hale NHL, prostě NHL tým, že jo, je to krásný pocit. Ale když opravdu nastoupíte do toho soutěžního zápasu, nebo nastoupíte do toho soutěžního zápasu v tom Dallasu, tak těch prvních pár střídání já jsem měl nahoru dolů a jsem si říkal, jsem takhle koukal jako očima po tribuně a říkám, ty vole, já fakt hraju NHL, jako je to. A 2 roky nazpátek jsem nevěděl co a jak, že jo. Je to pocit, který je k nezaplacení. A byl jsi nervózní před zápasem nebo ve chvíli, kdy začal? Tak nervózní nebývám moc. Takže že bych byl nervózní, to já jsem byl spíš natěšený. Já jsem samozřejmě nevěděl jsem co čekat. Teď ještě většinou ty první zápasy nebo těch první 3-4 zápasy té sezóny jsou ve velkém nasazení. To bych přirovnal k playoff, že se to hodně řeže, prostě chodí se hodně do těla. Takže je to jenom se tomu nějakým způsobem přizpůsobit. Ale říkám, ten první zápas je velký zážitek. Dokázal bys popsat ještě první gol, který si dal v NHL? Dokážu. Jo, samozřejmě. To byla moje první střela. Já jsem dostal nahrávku v první třetině v Dallasu, jsem dostal spoza brány. Vlastně od Jasona Chimery. A vystřelil jsem na vyrážečku na Martyho Turka, který chytal za Dallas. A trefil jsem tu zadní konstrukci a ten puk vyletěl takovou rychlostí, že nikdo nevěděl, že to byl gol. Takže se hrálo dál další 40 vteřin. Já jsem si myslel, že jsem trefil břevno. A přidal jsem na střídečku a vlastně trenéři zezadu říkali, že se na to koukají, že to vypadá, že to je gól. No a tomu já jsem nechtěl věřit, že jo. Já říkám, to není možný první střela na bránu, jako to takhle nefunguje, ne snad. No a pak vlastně spoluhráč mi říká, Derek Brassard mi říká, že to je gól. Tak já úplně jsem koukal nevěřícně. Rozhodčí šli přezkoumat to na video. Pak vystoupil z toho boxu, z té trestní lavice, ukázal do středu, takže to je pocit úplně, který je nepopsatelný. A máš puk? Puk mám. Myslím na zdi. Tak já ti přeju, ať těch golových střel je v příštím roce co nejvíc, i když ty zase budeš víc přihrávat. Samozřejmě. A hlavně, ať se taky vydaří akce v Mikulově, ať se daří klukovi Pukovi, což je vaše nadace, která se stará o spoustu potřebných a hlavně děkuju za návštěvu. Kuba Horáček. Díky moc, Míro. Tohle byl doposavat poslední díl Ušáku. Pokud chcete vědět, kdo se do mého milovaného křesla ponoří příště, tak odebírejte tento kanál na YouTube. Tuto cestu bych vám doporučil tak jako tak. A taky se můžete podívat na Facebook anebo na Twitter a jestli si chcete popovídat, tak vám nabízím hashtag Ušák Talkshow. Mějte se fajn.